100 roků v šachtě žil, mlčel jsem 100 roků, kopal jsem uhlí, za 100 let v rameni bez masem svaly mi v železo stuhly. Uhelný prach set mi do očí, rubíny zertů mi uhly, ze vlasů, z vousů a z obočí visí mi rampouchy uhlí. Chléb s uhlím beru si do práce, s roboty jdu na robotu, při Dunaji strmí paláce, z krve mé a z mého potu.